Taguju na záda tagy, jsem tato make, žádnej tabo, fake. Nespím s nikým, nemám slečne, nepodvádím tím pádem ani vědmu. Myslím dopředu, myslím na jednu holku z budoucnosti. Jestli seš debil, je mi jedno, že patříš jenom otci. Já si tě vemu, i když on nebude chtít jako pocit. Otvírám movie maker, řadím za sebou klipy, který patří do mýho aua city. Pocity jsou dočasně skrytý za nadávky tohodle času, hlavně v noci. Neprůstřelnej jako mnich, pořád střílím v Counter Strike jako mych. Mám N to grip, kolem mě projíždí autem pimp. Koketuje se mnou fella, ale mě zajímáš ty. Mně nevadí, že nejsi zas tak typka, pro mě jediný to, že teď nemáš jinýho týpka. Cítím se jak bimba, co na to šlahá a musím klimbat. Přeze mě roste ukřivděný barát, on za nestíhá utíkat, jak musí srát. Takže rá, jedu zase k Praha, mačkáš si hada sám. Odpověď mala, mele útok na jeb v ruce, na zem padáš jako soráč, jsem nesmrtelný sráč. 1-4-1, já tě sejmu jak rep pro bedna, what the fuck, 1-5-1, volám.